Odkolek podle slovníku spisovné češtiny znamená odkrojek anebo krajíc chleba. Ale zároveň to je jméno zakladatele známého mlýna a parní pekárny. Ten zakladatel se jmenoval František Serafín Odkolek a jeho vodní mlýn byl na Kampě už od roku 1855. Vznikl jako přístavba k původním sovovým mlýnům a byl zbořen až v roce 1920, protože překážel výstavbě plavebních komor na Vltavě. V té době však Odkolkův mlýn s pekárnou působil už 7 let v moderních provozovnách ve Vysočanech. 1. března 1913 začal nejprve pracovat mlýn a zanedlouho i velká pekárna. Celkový pohled na továrny Odkolek ve Vysočanech v roce 1927. Teď právě vidíme strojní mlýn, krytou lávkou spojený s vedlejší továrnou na chléb a pečivo. Mírně v popředí je administrativní budova a na konci tohoto komplexu je, nebo lépe řečeno byla, továrna na jemné pečivo a čokoládu. Film, který se jmenoval Od zrna až ke chlebu, logicky začíná tím zrnem. Několikrát denně přijížděly vagóny s obilím na dvůr mlýna. Elevátory pak obilí dopravili do sila, v jehož ohromných komorách se neustále promíchávalo. Následovalo čištění, nejprve od hlíny a dalších hrubých příměsí. Síta přitom zachytila také staré hřebíky, šrouby ze žatých strojů, knoflíky a podobné předměty. Další stroj obilí kartáčoval, každé jednotlivé zrno zvlášť. Obilí před čištěním a po něm. Vidíte ten rozdíl? A tady na válcových stolicích začíná proměna obilí v mouku. Mouka se prosívá a co nepropadlo sítem, vrací se znovu do válců. Takzvané rovinné vysévače skládají se z rámů, potažených jemnými hedvábnými gázami. Mouka odtud padá rovnou do pytlů. Pytle s moukou jdou buď do skladu, anebo do sousední pekárny. Pohled do tovární laboratoře, kde se analyzovalo jak došlé obilí, tak mouka. Titulek v tomto místě pravil, že se tady určovaly směsi mouk tak, aby Odkolkův chléb byl trvale výživný a chutný. V tehdejším konzumním chlebu měla převahu žitná mouka. Dnes je to 60% mouka pšeničná. Starý film nám dále předvádí výrobu těsta. Na začátku je kvas, vyrobený z žitné mouky, vody a kultury kvasných bakterií. Kvas se vylévá do hnětacího stroje. Přidá se mouka a stroj těsto dokonale prohněte. Než přišly tyto moderní stroje, byla to namáhavá ruční práce. Když je těsto prohněteno, stroj se překlopí a těsto z něj padá do stroje dělícího. Tam, kde to bude možné, budeme od této chvíle občas ty dobové záběry z pekáren Odkolek prokládat současnými pohledy. Už tehdy spoustu úkonů prováděly stroje, ale přece jenom proti dnešku, jak ještě v dalších minutách uvidíme, bez lidských rukou se to neobešlo. Vytvarované těsto se dostává do ošatek a pokračuje do kynáren, kde je regulovaná teplota a vlhkost. Po vykynutí se bochníky z ošatek vyklopí
a jdou do pece. Toto je průběžná pec. Ještě před vsazením do pece se chleby zvlhčovaly vodou a byly označovány emblémem firmy Odkole. Teď už šup do pece. Ještě jednou. Pekaři z toho starého filmu by se asi nestačili divit, kdyby viděli tyto záběry. To jsou etážové sázecí pece. Staré pece nedokázaly hřát rovnoměrně, a tak bylo třeba během pečení chleb vytáhnout a přesadit bochníky ze zadu dopředu a naopak. Bylo to takzvané přepékání. Tady už je hotovo. Tyto šišky o hmotnosti 1200 gramů se pekly 45 až 50 minut. Hotovo je i tady. Odkolek pekl bochníky o hmotnosti, tehdy se ovšem říkalo o váze, od 1 do 4 kg. A také chléb zvaný komisárek pro velkou vojenskou posádku v Milovicích. FOV, čili František Odkolek, Vysočany. Chléb náš vezdejší, vzor 1927. Jak jsem již zmiňoval v úvodu, nejenom chlebem živ je člověk, a tak se ještě krátce podíváme na výrobu bílého pečiva. Tento důmyslný stroj tvaroval takzvané hvězdičky. A to je stroj na rohlíky. Vycházely z něj rovné, a tak bylo třeba je pěkně zahnout. Rohlíky už se dostaly až do expedice, housky putují do přepravek a tak zbývá už jenom posledních pár záběrů chleba, ještě předtím, než nastoupí cestu k takzvanému spotřebiteli. To vypadaly vozy firmy František Odkolek, někdy na sklonku monarchie. A takto ve 30. letech. A to jsou automobily Praga, které s chlebem a pečivem
právě opouští bránu odkolkových pekáren a mlýnů v jejich bývalém působišti v Pražských Vysočanech. A to je jedna z prodejen, ve kterých firma prodávala své produkty. Nebyla zdaleka jediná, jak se můžeme přesvědčit na těchto dobových fotografiích.